Fotbalový stadion Lokomotiva Cheb je posledním sportovním zařízením v městě Chebu, které čeká na svou kompletní rekonstrukci. Areál Lokomotivy pamatuje ještě fotbalové zápasy první fotbalové ligy, které se zde hrály do roku 1996. Za posledních 20 let nedošlo k žádné větší rekonstrukci a tudíž současný stav je již kritický. Některé části zázemí stadionu musely být dokonce pro nevyhovující technický stav uzavřeny. A co na stav zázemí Lokomotivy říkají rodiče dětí, které areál využívají? Ten stav je tristní, už x let se nezměnil a je furt na stejné úrovni, to znamená, že to chátrá a nic se do toho neinvestuje. Stadion už má trošku zenit za sebou, co se týče sociálních zařízení a vůbec jakoby toho, aby se děti někde převlíkly, to tady vůbec neexistuje. Sice tady je třeba dobrá umělka, ale jinak vlastně děti nemůžou využívat nic. A vlastně já jsem hrála vlastně pár let zpátky v Německu a ta situace je tam úplně jiná. Ať je to sebe menší vesnice, tak prostě mají krásný areál, děti můžou do jakýchkoliv sportovišť, mají možnost sociálního zařízení, mají šatny, je to prostě nesrovnatelný. Fotbalový stadion v dnešní době využívá zejména fotbalový klub Hvězda Cheb. Jak útroby stadionu, tak jedno travnaté hřiště a dvě malé plochy s umělým povrchem nedostačují bezmála 300 aktivním členům ve 12 mužstvech. Započatá studie rekonstrukce areálu počítá s dvěma hřištmi, z toho jedno travnaté a jedno s umělým povrchem. Zázemí fotbalového stadionu by mělo být napojeno na sportovní halu. Současné vedení města Chebu má tento investiční záměr ve svých prioritách a tak jsme se zeptali na stav studie pana místostarosty inženýra Pavla Hojdy. Stadion areálu Lokomotiva v současné době není v příliš dobrém stavu. Město, když převzalo celý ten areál, včetně haly, tak byla dlouhodobě neudržovaná jak hala, ale hlavně ten stadion, fotbalový stadion a kuželna také, čili bylo nuceno město připravit určitou studii, jak dále postupovat s rekonstrukcí. Byla zpracována studie i ve spolupráci s uživateli, jak haly, tak stadionu. A ta studie je řešením do budoucna. Je to poměrně rozsáhlá studie a proto jsme se dohodli, že rozdělíme tu vlastní realizaci na 3 etapy. S čím počítá studie a co by mělo vzniknout na místě stávajícího stadionu? Tak studie počítá nejprve s dostavbou vlastní haly. V každém případě by se tam měly přistavit kabiny, sociální zařízení a uvažuje se, a zatím je to taková úvaha, že by se rozšířila i kapacita haly z hlediska možnosti počtu diváků. To ovšem je zatím jenom úvaha, pokud se nepodaří potvrdit možnost vlastně i vlastní konstrukce haly, aby ta přístavba byla možná a bezproblematická, tak se bude jenom realizovat vlastní přístavba kabin a pravděpodobně i terasy s restaurací z té strany jižní. To je hala, pak uvažujeme v podstatě s přístavbou a rekonstrukcí stávající kuželny, kde by mohlo být zázemí, případně v budoucnosti pro fotbalový stadion jako takový a samozřejmě kuželna. Současně tam bude menší hřiště házenkářské nebo na malou kopanou a tak dále. No a potom ta hlavní rekonstrukce, ta velká, bude otázka výstavby umělé travní plochy, posunutí tribuny jako takové až směrem prakticky k parkovišti. A jako poslední fáze by měla být výstavba travnatého hřiště.